Ale to nemá posilovat řízení. Ne. To je jo? Mám to zpátky. Jo, tak máš to. To pěkně těžko ty řídka. Na to talent nejsem teda.
Matěj to uvažně. Tady po té louce, slechte se po té louce, opatrně, jo. Jo, jo. Ale on jde někam nahoru.
udělám pár fotek. Dolů. A ještě jednou a jedem. Jurta, co už nemáme jezdit, nebo co? Co? Nemáme jezdit. Jsem dostal hlad, nemá tady nějakou svačinu. Ale doufám, že to má dobrou stabilizaci. To se jebe jak psovi oceán. Tak jdeme. Jo. Popravdě by mi to po té louce i stačilo.